My jsme se tady bavili o tom, a myslím, že opět velmi otevřeně, že to, ten hlavní účel, to znamená to koordinované řízení, kdy se vlastně v zásadě sloučí EIA s územním a stavebním řízením, tak to je ten krok, který by měl přinést tu úsporu, a já jsem absolutně si jist, že on ji přinese, protože ono není ani tak problém v trvání těch procesů jako takových, ale především těch opravných prostředcích a k tomu, že ten samý člověk, ten samý subjekt se vlastně třikrát může odvolat a využít opravný prostředek v zásadě ve stejném procesu. Nastává pak řetězení a nastává to zdržování o mnoho let, protože problém ani tak není o tom, jestli nějaký proces trvá o měsíc déle nebo o dva měsíce. To by každý jako určitě ustal. Problém je to, když se prostě zažaluje jednou rozhodnutí v rámci EIA, po druhé územní rozhodnutí, po třetí stavební povolení, a teď se to na sebe nabaluje. Já bych to uvedl na příkladu dopravní stavby, o kterých se tady nejvíc hovořilo a které jsou pro konkurenceschopnost České republiky zásadní. Totiž ono to kouzlo je v kombinaci obou. Na jedné straně já vždycky říkám, pokud by vám, komukoliv z nás, vedla za plotem dálnice, tak určitě by se chtěl také bránit a účastnit toho, aby někdo vyslechl jeho připomínky. Ale ve chvíli, kdy já jsem v situaci, že chci jezdit po té silnici, ale ona mi nezdržuje za plotem, tak se automaticky dostávám na druhou stranu, říkám, nezdržujte, nekecejte do toho. Takže to kouzlo je v tom, aby veřejnost měla právo se k tomu záměru vyjádřit, ale aby se maximálně zkrátily ty lhuty, kdy to tak může udělat a procesně, a sloučilo to prostě do jednoho. A to je potom kouzlo, že tam je samozřejmě možnost, aby jsme vždycky obhájili také zájmy životního prostředí, protože určitě není účelem zastavit si celou Českou republiku prostě sklady a zastavit si zemědělskou půdu a tak dále. A na druhé straně, aby se tady stavila především dopravní infrastruktura, která je důležitá samozřejmě konec konců i pro životní prostředí. Víte, ono je to strašně individuální. Opravdu narazíte na úředníky, ale mnozí z nich už na tom ministerstvu nejsou, kteří si z toho chtěli udělat nějakou zeď pro. A to nejde jenom o ministerstvo, to jde o další rezortní organizace. A tam prostě bylo jasně řečeno, my musíme dodržovat zákon, ale musíme být vstřícní těm lidem, abychom jim sami jakoby pomohli v tom, jakým způsobem ten zákon dodržet, ne se skrýt na to, nebo za to, že tady mám 60-denní lhutu a 59. den udělám nějaké rozhodnutí. To je to kouzlo té efektivní státní správy. A to znamená, že je to strašně o lidech, jako všechno v životě je prostě o lidech, ale je ještě potřeba opravdu vzít v úvahu, že ta především environmentální legislativa česká z 80 až 85% opravdu je transponovaná z té evropské. A problém je skutečně v tom, že ne vždycky je snadné vysvětlit i v té Evropské komisi, proč chceme nějakou specifickou úpravu, když to v jiných zemích funguje. Takže tam já bych prostě řekl, že je to zase o tom prostě vyváženosti, kde určitě musí být ten tlak na tu státní správu logicky ze všech stran, aby fungovala efektivně v tom rychle, nekorupčně a jak si chtěla sloužit těm lidem, protože ten člověk není, řekněme, jaksi otravný žadatel, to je prostě partner, to je klient. Jo? A to nebylo vůbec jednoduché některým těm lidem vysvětlit, ale postupně se to daří. Já to vidím na těch dálnicích. Ty dálniční úseky a obchvaty měst nespochybnitelně prostě mají třeba i pozitivní vliv na životní prostředí v tom, že samozřejmě to auto v tom městském provozu, především ty kamiony, mají úplně prostě zase jiné emise než v tom normálním nepřerušovaném silničním provozu, třeba dálničním. Takže já jsem přesvědčený o tom, že tahle ta vláda nejenom, že dělá, ale ještě udělá jako hodně pro to, aby tyhle ty věci, které se nahromadily a nakumulovaly a takzvaně se nechávaly vyhnít, protože to bylo problematické, tak se to podsunovalo a ono to bohužel dopadlo na tuhle tu vládu a my teď prostě musíme řešit něco, kdyby to bylo hotové, tak jako v ostatních zemích, tak jsme dneska mohli nádherně stavět. Takže já jsem přesvědčený, že to, co půjde, jako reálně zvládnou, takže zrychlíme tak jako na maximum, jak to šlo a konec konců. Myslím si, že třeba i efektivnost v oblasti čerpání fondů, tak jsme ukázali, že to umíme.